pie! Jo, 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 je, kurwa, ještě! Je, je! Jo, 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 jdeme, kurva! Je, je! Počin, tak. Je! Jo, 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 ještě, ještě, je, je, jo! Poplacej ho, pochválo, nech odpočinu, nech odpočinu. Poplacej ho, nech odpočinu. Je, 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 kurva! Jo, ještě, jo, je! Tyjo, hotovo. Dotáhne to. Jo, zabrá, zabírá dobře. Pokusky, tak to on dotáhne, jako. Remán stará, on zabere. Krásný. Já mám ve chvíli, já popíjem to. Jdi tam, ne už, hotovo. Není jako, že by nezabrá, víš? Jak když to nejde, že nemůže nejde, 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 dobré, to je dobrý. Ale piču, dobré to je. Kurva, tebe, ty vole. Hotovo, no tak a pojďte jednou. Tak je to dokud. Takže potles. To vidíš sám, že? Potles pro hraného.